jste do toho jako a ty nohy teda spíš dopředu, protože vás to zkoušel s nohama dozadu a nejde to. A čeho se mám držet jako takhle? Ne, nohy takhle, rovně. Ako? Tak. Tak jako držte, no. To mi taky. Počkej, ty jsi to špatně pochopila. Musíš se vzepřít, jakoby. Jako se o to opřít, jak do židle, no. Musíš se opřít úplně o tu... Opři se o to, nohy rovně a drž se. Tak, no. Ale feste drž. Nic. Na zem prstou. Není mi přáno. Tak ono to taky není jednoduchý na tom. A víš, že se nesmí vystupovat za jízdy. To nevadí. Ty vole. Ty jsi to pojela dost akrobaticky.